Věříš v karmu? Věříš, že vše, co dáváme, se nám vrací? Vše, co děláme v životě, tak se nám vrací? Já v to věřím. A v tomhle videu se ti budu snažit předat moje uvědomění tak, aby si pochopil zákon karmy. Takže dneska ráno, zhruba před 12 hodinama, jsem zveřejnil video Věříte v karmu? A tohle video zažilo obrovský úspěch. Tohle video má přes 19 000 shlédnutí. Má to přes, nebo mělo to dosah k 77 000 lidí. A jak vidíš, tak to má přes 700 sdílení. Takže opravdu jsou tady lidi, kteří věří v karmu. A v tomhle videu se ti budu snažit vysvětlit, jak karma funguje, nebo vůbec co to je. Pokud jsi video neviděl, tak vlastně tohle videjko spočívá v tom, že tady na začátku toho krásného videa je tenhle ten pán v té oranžové vestě, který pomůže tady tomu klukovi. A vlastně ten kluk potom pomůže téhle paní přejít přes přechod, ta paní zase pomůže tady té slečně, ta slečna pomůže tady tomu pánovi, ten pán pomůže s kufrem tady tomu pánovi, tenhle pán zase pomůže tam koupí hot dog do bezdomovci, jo, tady tomu pánovi. Ten pán pomůže zase tady té slečně, ta slečna nechá diško, nebo vlastně ta slečna koupí knihu tady té paní. A ta paní nechá diško tady té servírce. A ta servírka naléje tady vodu a takhle to vrátí tomu pánovi. A vlastně tomu pánovi se vrátilo to, co dal na začátku. A ti z vás, ty citlivější z vás, tady zažívali takový husí kůži a takový pocity prostě lásky a prostě krásný pocity. A já vám můžu říct, že mě přišly desítky zpráv. Desítky zpráv ohledně karmy, co to je karma, kdo věří v karmu, někdo nevěří v karmu. A prostě, co se mi zdá, je to, že spousta lidí si jakoby pod pojmem karma představuje nějaký utrpení. Že prostě kdykoliv, když někdo spadne nebo něco se mu stane špatného, tak někdo řekne, ten druhý řekne a karma. Jenže karma není jenom, že se nám vrací něco špatného. Karma je prostě jednoduchý zákon příčiny a následku. Je to prostě zákon akce-reakce, tak jak to popsal Isaac Newton. Prostě zákon příčiny a následku. To znamená, že každý následek, to znamená to, co se nám teď děje, má nějakou příčinu. To znamená, že tenhle pán pomohl na začátku a takhle se to obešlo a vrátilo se to k němu. To znamená, že to, že mu ta slečna dala napít, tak to byl následek příčiny toho, že on tam někde v minulosti pomohl. Taky se tomu říká, jak zaseješ, tak sklidíš. Tak to říkal Ježíš Kristus. Co zaseješ, tak to sklidíš. Nebo taky určitě jste slyšeli, jak si usteleš, tak si lehneš. Co jsi znavařil, to si sníš. Prostě je to karma, osud, boží mlýny, je to i jedno, jak to nazveme. Různý kultury tomu říkali jinak. Ale ať už tomu říkáme jakkoliv, tak je to pořád základní zákon příčiny a následku. To znamená zákon akce-reakce. Jak zaseješ, tak sklidíš. Jak si usteleš, tak si lehneš. Co jsi znavařil, to si sníš. Je to úplně jednoduchý. Buddha říkával, život, který dnes žijeme, je jen výsledek našich předchozích myšlenek a činů. Já vím, že jste tohle, ti z vás, kteří mě sledujete, tak jste tohle ode mě slyšeli už 1000krát,
ale já to budu říkat pořád dokola. Pořád dokola, dokud se vám to nevrije pod tu kůži a prostě nebudete to, neprocítíte to doopravdy, jak to funguje. Život, který dnes žijeme, je jen výsledkem našich předchozích myšlenek a činů. Co to znamená? Naši předchozí myšlenky a činy byly příčiny toho, co dnes žijeme. To znamená, ať už jsme dneska v jakýkoliv situaci, je to jenom následek toho, jak jsme v minulosti konali a mysleli. Tedy, Bůh nás netrestá, jestli tomu řekneme Bůh, vesmír, absolutno, nekoneční vědomí. To je jedno, jak to nazveme. Prostě, co kultura, to jiný název, ale je tady něco vyššího, co tady to stvořilo, ale to vyšší nás netrestá. To je potřeba pochopit. Je to zákon příčiny a následku. To znamená, že každý z nás jsme strůjcem svýho štěstí nebo neštěstí. To každý z nás můžeme za to, kde dneska jsme. Každý z nás si vytváří karmu, osud. Nebo jak si usteleme, tak si lehneme. Co navaříme, to sníme. Je to úplně jednoduchý. To znamená, že nás nikdo netrestá. Zrekapitulujte si váš život za posledních 10 let. A uvidíte, že vše, co se vám děje v tom životě, tak je jenom prostě následek toho, co jste dělali. Jestli to bylo před měsícem, před dvouma, před rokem, před 5 rokama, před 10 rokama. Je to prostě jenom následek toho, co jste dělali. Teď určitě některý z vás řeknete, no jo, a co takhle malí děti? Co malí děti, kteří jsou třeba zemřou v bouračce? Co děti, kteří jsou znásilňovaní? Přátelé, teď vám řeknu něco, možná některý z vás s tím nebudete souhlasit, někteří jo. Úplně jednoduchá věc. Posmrtní životy, reinkarnace, regresní terapie. Prostě karma nebo osud si s náma jde s náma neustále a vlastně jde o to, že my si to táhneme i z minulých životů. Jsme tady, znovu zrozujeme se sem. Ti z vás, kteří tohle tomu ještě nevěříte, je to fajn, je to vaše věc, ale existují, jak říkám, takzvané regresní terapie. Podívejte se, přečtěte si něco o tom. Posmrtní životy už jsou dávno, dávno prozkoumaný vědcema. Je to dokázaná věc, jenže pořád tady jsou nějaký instituce, které to nechtějí zveřejnit, samozřejmě, protože by tím pádem ztratili svoji moc a pořád nás tě jakoby držet v nevědomosti. Jedině tak můžete ovládat lidi, když je budete držet v nevědomosti. Ale ti prostě už je dneska spoustu lidí, kteří tohle to vědí a je to úplně jasná věc. A už jenom otázka času, kdy vlastně se to budeme vyučovat, kdy se to bude vyučovat na školách. Takže táhne se to s náma. Pokud je malý dítě, který je znásilňováno, je s velkou pravděpodobností to, že v minulém životě to byl zase člověk, který znásilňoval malé děti. V tomhle životě si to jenom promění, jo? Vrátí se mu to. Pokud je někdo třeba autonehoda, řidič byl zavražděný někým prostě, tak zase se to vyměnilo. Prostě se to s náma táhne a to je potřeba přijmout a pochopit. Takže Bůh nás netrestá, my sami sebe trestáme, nebo my sami si vytváříme šťastný život. Takže ať už je náš život jakýkoliv, tak jen sklízíme to, co jsme v minulosti zaseli. To je úplně jasná věc. Pokud tady člověk zaseje mrkev, tak je přece jasný, že nesklidí brambory. Pokud sázíme dneska dobro, tak je přece jasný, že nebudeme sklízet špatné věci. Zase naopak, lidi, kteří dneska sklízejí nebo sázejí semínka zla, utrpení, nenávisti, zlosti, faleše, zrady, tak vlastně, co tyhle lidi sklidějí za měsíc, dva, za rok, za 10 let? Tyhle lidi nemůžou očekávat, že sklidějí brambory, když dneska sázej mrkev. To nejde. To přece nejde. To je zákon. Každý farmář tohle ví. Většina lidí to ví. Ale nějak to nerespektuje. Asi každý si tím musí projít, je to jasná věc, ale
lidi, kteří dneska sázejí špatné věci, nepočítejte s tím, že se budete mít v životě dobře. To je jasná věc. Co zasejete, to sklidíte. Co dneska vaříte, to si v budoucnu budete muset spapat. Jo? Dávejte si na to pozor. Takže, co jsme si navařili, to si sníme. Krásná fotka. Takže, přišlo mi taky hodně otázek, nebo takových dotazů, kde lidi píšou, no jo, ale já se chovám slušně k lidem. Jak je možný, že lidi se ke mně tak nechovají? Proč lidi se ke mně nechovají tak, jak já se k ním chovám? A já říkám, já se ptám, dobře, a jak dlouho se chováš k lidem slušně? No od té doby, co jsem začal sledovat tvoje videa a vlastně, co mě to dává smysl, jako já znám tady ty zákony, dobře. Jak dlouho sleduješ moje videa? No já jsem na tebe narazil před 2 týdnama. Aha. Takže ty se chováš 2 týdny slušně, pomáháš lidem a ty čekáš, že se budeš mít dobře hned za 2 týdny. To přece nejde. Představ si, že si 10 let, posledních 10 let sázel špatné věci. Vařil si špatné jídlo. A před 2 týdnama jsi si teprve uvědomil, jak to funguje. A vlastně začal si sázet, v tu chvíli, co jsi to uvědomil, tak si začal sázet semínka dobra. Jenže to, co jsi zasel minule, těch posledních 10 let, to, co jsi zasíval, tak to budeš muset sklidit. To, co jsi si navařil v minulosti, tak to budeš muset spapat. Jo, to musíš sníst. To znamená, že pokud dneska sázíš semínka dobra, lásky, pomoci a prostě šíření dobra, podpory a tak dále, tak nejdřív musíš sklidit a spapat to, co jsi zasel v minulosti, to, co jsi navařil. To dohraje, jo? A až si to zasloužíš, tak vlastně ty semínka, který dneska sázíš, toho dobra, tak vlastně je potřeba o tu zahrádku pečovat. To znamená neustále to dělat, pořád, pomáhat, pečovat o tu zahrádku. A ona postupně začne růst, potom začne kvést a jednoho dne sklidíš úrodu. Jednoho dne vlastně od té doby, co jsi začal s tím dobrem, tak to sklidíš. Sníš to, jo? Takže je potřeba si tohle uvědomit. Představte si, já znám třeba lidi, kteří narazili na tady ty věci, s kterýma spolupracuju dneska, a ty lidi byli hodně špatní lidi v minulosti. Neříkám, že je špatný nebo dobrý, je to úhel pohledu. A neříkám, že to je špatný nebo dobrý. Ale je to vývoj, každý si tím musí asi projít. Já jsem si tím taky musel projít. Takže ty lidi třeba 10 let sázeli špatné věci, 10 let dělali úplně hrozný věci, jo, kde prostě vydělávali peníze na utrpení druhých lidí a tak dále. A teď najednou narazili na tady ty věci, protože pochopili, že vlastně ta křivka jejich života šla nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Prostě vydělali velký peníze, ale tím, že je vydělali špinavě na utrpení druhých, tak spadli. Pak zase vydělali velký peníze, zase spadli. Zase vydělali velký peníze, zase spadli. A tady ty lidi, najednou, když narazí tady na ty věci, o pochopí tady ty základní zákony tady toho vesmíru, tak si uvědoměj, že dobře, já už nemůžu dělat tyhle věci, já už nemůžu prostě ubližovat druhým lidem, takže budu konat dobře. Tyhle lidi začnou konat dobře a teď si představte, že 10 let sázeli špatné věci a teď chtějí konat dobře. A teď konaj dobře, snažej se. Tak vlastně ten vesmír nebo Bůh jim to naloží. Řekne dobře, 10 let si tady sázel špatné věci, tak já ti to dám sežrat najednou. Já ti to dám prostě sežrat najednou. Nedám ti to, že teď 10 let budeš sklízet prostě špatný a za 10 let budeš čistý. Ale dám ti to najednou a bum. A těm lidem třeba přijdou o práci, přijdou o majetky, zemře někdo třeba i v rodině. Prostě dostanou se na dno, úplně jsou na tom špatně. Jo? Ale je to proto, protože vlastně oni zažívají všechny ty stejné pocity, které zažívali lidi, když ten člověk jim ubližoval. Jo? Tak to prostě funguje. Je to všechno o pocitech, o tom, jak se ty lidi cítili, tak se budeme cítit i my, když se to vrací. Jo? Takže o to jde. Tady o to celý jde. To znamená, že až potom si sníme všechno to, co jsme si navařili v minulosti, tak potom, když budeme pořád
sázet to dobro a budeme pečovat o to dobro, budeme prostě pokračovat v tom, tak jednoho dne začneme sklízet tu úrodu tady toho dobra. Já vám řeknu teď jeden příklad. Já jsem před týdnem nechal baťoh na parkovišti. Baťoh. Chtěl jsem jít na trénink, ale prostě někdo mi volal, takže jsem odjel, baťoh jsem nechal na parkovišti, zabuch jsem prostě jenom dveře a odjel jsem. Baťoh tam byl. A já jsem věděl, já jsem to zjistil asi za 2 hodiny, a pak já jsem věděl, že ten baťoh bude prostě v posilovně, že ho někdo odnes do posilovny. A já jsem v tom baťohu měl klíče, měl jsem tam MP3, sluchátka, měl jsem tam peníze, měl jsem tam peněženku a všechny karty bankovní. Ale já jsem prostě věděl, že bude tam. No. Takže jsem okamžitě jel prostě do toho města, kde je posilovna, šel jsem hned na recepci a říkám, prosím vás, nenechal tady někdo baťoh, nepřinesem někdo baťoh, já jsem ho nechal na parkovišti. Ta paní hned se podívala tam a říká, jo, tady je. Víte, co jsem jenom dostal za důkaz? Že už nikomu nic nedlužím. Že už jsem všechno splatil. A už nikomu nic nedlužím. A proto se mi to vrátilo. Jo? Kdyby jsem někomu něco dlužil, tak o to přijdu. Prostě vemeš, bude ti odebráno. Ukradneš, bude ti nebo ztratíš prostě. Přijdeš o to. Jo? Zase dáš, dostaneš. Jo? Pomůžeš, bude ti někdo tobě pomůže. O tom to je. Je to zákon příčiny a následku. A zákon akce, reakce. Jo? Takže tohle to mějte na paměti. Co jsme si navařili, to si sníme. To znamená, že pokud dneska po tom, co narazíte na tady ty videa a uvědomíte si to a začnete sázet dobro, tak nečekejte, že to dobro přijde hned zítra, pozítří. Musíte taky počítat s tím, že to, co jste sázeli poslední roky, měsíce, dny, tak to budete muset spapat, jo? To budete muset sklidit. A až potom, po čase, až dohraje to z minulosti, tak pak vlastně si budete sklízet tu úrodu, kterou vytváříte dneska. Takže nezapomínejte na to, že život, který žijeme dnes, je jen výsledkem našich předchozích myšlenek a činů. To znamená, že to, co žijeme dnes, je jenom prostě dohra toho, co jsme dělali. Ale to znamená, že my máme plnou zodpovědnost za svůj život. To znamená přijmi zodpovědnost za svoje myšlenky a činy. Ode dneška pracuj na tom, aby si prostě měl dobrou budoucnost. Jo? Chovej se k ostatním tak, jak chceš, aby oni se chovali k tobě. Spousta lidí chce měnit svět. Chce měnit politiky. Chce měnit prostě různý národnosti. Chce prostě změnit svět. Ale podle tady toho zákona už musíte chápat, že co dáš, to dostaneš. To znamená, pokud chceš změnit lidi kolem sebe, tak musíš nejdřív změnit sám sebe. To znamená, že podívejte se jenom, zkuste si tady tu jednu věc. Pokud chceš, aby se na tebe lidi smáli, tak se na ně směj. Když se budeš na lidi smát, ty lidi se budou smát na tebe. To je zákon. Zkus to. Jednou to zkus. Běž se projít do města a směj se na lidi. A uvidíš, že ty lidi se budou smát na tebe. Když budeš zdravit lidi, ty lidi tě budou zdravit naspátek. Jo? My většinou čekáme na ten pozdrav. My jenom většinou čekáme na to, až nás ten člověk pozdraví, až se na nás usměje. A my řekneme pak, on se na mě nesměje, on mě nezdraví, tak já ho taky nebudu zdravit. A tak to nefunguje. Je to zákon akce reakce. Co dáš, to dostaneš. Jo? To znamená, zkuste si to, usmívejte se zítra na lidi a uvidíte, nebo dneska, až uvidíte tohle video, a uvidíte, že ty lidi se budou smát na vás. Dávej, co chceš dostávat? Chceš dostávat peníze? Pomáhej. Každý bohatý člověk ví, že je potřeba dávat peněz, aby se vám vraceli. Chceš lásku? Musíš nejdřív dávat lásku. To je zase zákon akce reakce. Hodně lidí chce lásku. On mě nemá rád, on mě nemiluje a přitom ze sebe vyzařují nenávist, zlost. Jo? To nejde. Nejdřív, pokud chcete lásku, musíte dávat lásku. Takže cokoliv chceš dostávat, nejdřív to dej. Tohle z toho se píše v každý knížce o úspěchu. V každý knížce, každý člověk, životopis, kterýho jsem četl člověka, píše o tom, cokoliv chceš dostat, nejdřív to dej. Jednoduchá věc. Pomáhej, pokud chceš pomoct. Jednoduchá věc. Ať už chceš prostě cokoliv dostávat, chceš pomoct od někoho, pomoc mu. Jo?
neočekávej od těch druhých. Pořád, že ty druzí budou dávat tobě. Když oni ti nepomůžou a ty jsi jim pomohl, to je zase jejich karma. Oni zase vytvářejí svůj osud. To je jedno. Ty jsi splnil svoje. Ty dostaneš svoje. Oni, když ti nepomůžou naspátek, oni, když se na tebe neusmějou naspátek a ty se na ně usmál, ty si vytváříš svoji karmu. Neusměje se tady ten na tebe naspátek, usměje se na tebe jiný. Jo? A na něho, který ten, vlastně ten, který se na tebe neusmál, tak na něho se taky nebude nikdo usmívat potom, jo? Takže nekoukej na druhý lidi. Ty druhý lidi, ať si dělají, co chtějí. Pokud někdo zabíjí, ubližuje, to je jeho karma. On si vytváří svůj život. On si vytváří svůj osud. Neřeš ho, nekritizuj ho, přijmi to. Dobrý, je to tvoje věc, ty si dělej, co chceš. Podělal jsi, ty si zavíráš dveře, ty si kopeš jámu před sebou. Jo? Já pomáhám lidem. Já chci prostě dostávat to, co dávám, takže pomáhám. A tak dále. Ty si dělej, co chceš. To je tvůj osud. Ty si vytváříš svůj osud. Takže tohle to mě na mysli. Pokud se ti tohle video líbilo, tak ho sdílej. Sdílej ho, šiř ho dál, ať se tohle to rozvíjí co nejvíc lidí. Protože takhle to funguje, takhle to je. Čím dřív to člověk pochopí, tím líp pro něho. A tohle to se dozvíte skoro v každé knížce o úspěchu, v každém životopisu, základní zákony tady toho vesmíru. Mějte se krásně a uvidíme se v dalším videu. Čau, čau.